Dobrý den, zdravím vás, tady je Markéta Bubnálková z Látkovky.cz. Dneska bych vám chtěla ukázat, jak si můžete připravit domácí lanolínovou kůru z čistého bezvodého lanolínu a jak nalanolínovat vlněné svrchní kalhotky, tak aby krásně nepropouštěly, přitom byly prodyšné. Co k tomu budete potřebovat? Budete potřebovat lanolín z lékárny, adepsláné nebo ceralané, krabičku. Budete potřebovat jemný dětský šampon nebo nějaký jemný, třeba tohle je sprchový gel, kvůli emulgaci. Budete potřebovat horkou vodu a lžičku a pak budete potřebovat lavorek s vodou, do kterého potom vlňáčky namočíte. Začneme horkou vodou. Dělám to všechno ve skleničce, aby to bylo dobře vidět. Stačí doma hrneček. Skleničku si nahřeju v horké vodě, aby mi dobře lanolín, který normálně skladuji v ledničce, šel vyloupnout. A vyloupnu zhruba velikost oříšku vlašského a rozpustím v horké vodě za pomalého míchání. Tak. Ve sklenici se udělají mastná oka, hodně velká mastná oka, a proto je potřeba olej nějakým způsobem emulgovat tak, aby se rozbily na menší kapičky a mohl se krásně vsáknout potom do vlny. K tomu mi pomůže právě šampon nebo sprchový gel. Stačí kápnout opravdu malou kapku. A promíchat. Vidíte, že tekutina se okamžitě mléčně zabarvila. A velká mastná kola jsou pryč. Teď přichází na řadu lavorek s vodou. Voda by měla být ani ne studená, ani ne horká, akorát tělesné teploty. A do této lázně vlijeme naši směs. Zamícháme. Záměrně do toho neponořuju ruce, protože mám vždycky pocit, že se mi pak ten lanolín nalepí na ruce a ne na vlňáčky. Vlňáčky, tohle jsou Dysana natahovací. A mám dobrou zkušenost tím lanolínovat je na ruby. A nyní je ponořím. Pomáhám si trochu žičku, abych dosáhla toho ponoru. A ponořím je do lázně. Tak a to je všechno. Jak dlouho nechat vlňáčky v lázni? Doporučuji alespoň 4 hodiny. Ideální je přes noc.